Pozor! Za chvíli se bude střílet. A vy dobře víte, co to znamená. Vzpomeňte si, jak to bylo za války. Jak to bylo první a druhé světové válce. Slyšíte? To je minulost. Tak, tak. Toto překrásné je docela nádherné. Ale i my jsme šťastní, že už válka neskončila. Sice bych v Praze trpěl hlady a špínou, ale tady na Moravě je mír. Takže tak. Počkej, teď vypadám. Počkat, když si to nasadím takhle. Jo, vypadám jak ze Star Wars. Jak se jmenoval ten velký černý? Napište mi to do komentářů, jak se to jmenoval ten ze Star Wars. Ten velký černý, jak tam vykřikl. No, to byla sranda. Jinak mám rovnátka, vy to nevidíte, ale stříbří se to tam perfektně. O, moravská šťávečka, tu miluju. Staropřeclavská. Neexistuje náhodou starobrněnské pivo. Souhlasím. Třebíčské pivo, znojemské pivo, břeclavské, brněnské, ostravské, plzeňské. Dávají to do plzeňského guláše, normální guláš, takže proto, když to je v pivu, tak plzeňský guláš. Že jo? Rost. Pi. Jste boží fanoušci. Děkuju. A 131 odběratelů. Au. Žiju stále. Takže dobrou.